Takže čus lidi, vítám vás u mého videjka, jak, nebo návod, nebo tutoriál, jak stáhnout Minecraft 1.7.2. A jdem si na internetové prohlížeč, já se Opera. Dáme, tady mám World Tanks, dáme ulos.to, nebo jestli, ale já to dělám tak, jsem si to stáhl. Tady. A tam dáte, počkat, Minecraft. Tady. Pokud když hodíte tak, 1.8.3. Tohle dáte, nebo 1.7.2. Ty vole, co děláš? A dáte tohle. Nebo tohle. Čekat. Jo, dáte tohle, určitě. Dáte tohle. Dáte stáhnout. What the fuck? What the fuck in there? No. Dáte stáhnout a vlastně se vám to nainstaluje. Máte spustit. A instaluje z toho máte Minecraft. Jo, 1.3. Takže to bylo asi krátký videjko. Až moc. No, to je no. Takže já se s váma zase loučím. Prosím, dejte mi lajky. Prosím, dejte mi lajky. Lajky. Odběratele. A byl bych za to rád a pak se rozhodne, co budu zatím hrát. Hlasujte. Co budu hrát, je ten hlas. Takže já se s vámi loučím a čus.